Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme. A to, co vidíte, není žádný vtip. Skutečně, kde to sakra CZ se po asi, já nevím, 3 týdenní pauze rozjelo a opět funguje. Takže mám z toho obrovskou radost. Samozřejmě dochází k tomu 2 dny po tom, co jsem si koupil pro režim na GeoGuessru. Takže asi si myslím, že GeoGuessr budeme hrát trošičku častěji, než jsem plánoval, když jsem zakládal tenhle kanál, ale rozhodně se na kde to sakra.cz nevykašlu, určitě ho budu hrát, protože přece jenom je to formát, se kterým jsem na tomhle kanále začínal. Takže náhodné místo v Česku, vy už to znáte. A tady jsme u obecního úřadu. Holetín. Holetín. Na kde to sakra CZ teda připomínám, pokud znáte GeoGuessr, protože ten jsme teď hráli poslední dobou hodně, tak na kde to sakra CZ je pár změn. Nemůžete si tam třeba dát časový limit, takže až to prostě najdeme, tak to najdeme. A také se určuje místo, kde se zrovna nacházíme, ne místo, kde jsme začínali. Že se jmenoval ta obec. Holetín. To mi teda, přiznám se, moc neříkám. A že by směrovky. Hlinsko Skuteč Raná. Na Hlinsko po silnici 350 něco. A tady to 354, je to možné? No, dál už to nebude nic. 355. Takže. O, pozor, pozor. Velká změna. Tady nejsou už mapy CZ, vidíte, to jsem si všiml až teď. Jsou tady Google mapy. Takže možná na mapách CZ udělali nějakou změnu a už to nebylo kompatibilní s tím starým režimem, takže pravděpodobně kvůli tomu byl web kde to sakra CZ mimo provoz, teď čistě pouze spekuluju, ale toho jsem si všiml až teď. Takže do Hlinska po silnici 355. To je tahle. Holetín. A zastávka. Dolní Holetín koupaliště. Holetín, Dolní Holetín. Jo, to je, jo. A tady by měla být odbočka na tu Ranou a Skuteč. Raná. Takže my budeme někde. Když moment, teď jsou to zase. Teď mi to chvilku připadalo jako mapy CZ, ale už mi asi hrabe. Každopádně tady je teda pošta. My se přesuneme sem. Na křižovatku. Tak. Zkusíme to do prostředka. Ještě kousek možná. No, to už je moc. Tak. Dejme tomu. No a trefili jsme se. 100 bodů. Tak jedeme dál. Další kolo. No a tady jsme teda mezi lesy. Ale zdá se, že civilizace není daleko. A teď jsou tady zase mapy CZ. A tohle jsou mapy CZ, to... A nebo mi tak hrabe, že i v tom prvním kole to byly mapy CZ a mně to připadalo jako Google mapy.
Vážení přátelé, já začínám mít pocit, že mi začíná hrabat. Znáte takový ten pocit, kdy už si přestáváte... Nebo respektive, kdy začínáte mít pocit, že si nemůžete věřit, že to, co si myslíte, že jste viděli, tak najednou, že to nemusí být pravda? Něco podobného teď zažívám já. Ale to vypadá na nějakou továrnu. Ale ty silničky se tady teda zužují teď. Tak, co pak to je? Výroba laminátových dílů. Moraveč. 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 No, tak Moraveč mi nic neříká. Dá se teda podle názvu předpokládat, že to bude asi na Moravě. Teoreticky. Ale tady jsou šipky, tak schválně. Černovice, Leskovice. Jestli mi to mělo napovědět, tak se nepovedlo. Obec Moraveč, Černovice. Já si myslím, že jestli se na tenhle díl dívá kamarád Lukáš, tak mimochodem zdravím tebe i tvojí přítelkyni, ale Lukáš už určitě podle toho stylu chalup a stavení. Mimochodem, koukám, tady rostou košíky na stromě. To je velice vzácný košíkový strom. Takových už je v České republice opravdu málo. A vidím, že v Moravči jeden takový mají. Takže Lukáš už má určitě jasno ohledně pozice nebo lokality, řekněme. Kde se tak zhruba můžeme pohybovat? No já když se rozhlédnu do krajiny, tak vidím, že to rozhodně není vyložená placka. Takže nějaké nížiny bych asi vynechal. Úplně nahoře to taky nevypadá. Takže nejspíš něco zvlněného, nějaká vrchovina, možná českomoravská. Jako vypadá to, že tady zajíždí i kom. Ale Moraveč, Černovice. Čím víc si názvy těch obcí opakuju, tím intenzivnější mám pocit, že jsou na Vysočině, někde na Třebíčsku. Ale problém je, za prvé, že si tím nejsem jistý. A za druhé, že i kdyby toto Třebíčsko bylo, tak já to tam prostě netuším, kde přesně hledat. Moraveč, Moraveč. Tady jsme v obci Lidmánka. Tak to už vůbec teda. Tam nezacinkalo nic.
Mimochodem, trošičku výhoda GeoGuessru je, že když jste už opravdu ztracení a proklikáte se takhle hodně daleko, kliknete na jedno tlačítko, jste zase na začátku a můžete se vydat prozkoumávat na druhou stranu. Když to nedokážu si představit, že bych se teď proklikával zase zpátky. Ale pořád mi vrtá hlavou, jestli jsem opravdu v tom prvním kole tam měl mapy. Mapy.cz, nebo jestli to byly Google mapy. Tak tohle je Lidmaň. To jméno mi teda nic neříká. Ale... No to taky nevypadá, že by to bylo nějak extra velké. Tady už jsou nějaké směrovky. Tak snad. Kamenice nad Lipou. No, takže nakonec jsme teda od té Vysočiny nebyli, nebo respektive od Třebíčska bych byl přesnější, nebyli tak daleko. Protože Kamenice nad Lipou je tady. Černovice jsou tady. Černovice a Svatava. Do Kamenice 10 kilometrů, Lidmaň, Moraveč. Že opravdu to byla Vysočina. Ale... Tak já si dojedu tady na křižovatku. A nebo vlastně já můžu dát tuhle křižovatku, protože to je křižovatka s touhle ulicí. No. Že by se, no ono se tady snad ani na tu křižovatku vyloženě zajet nedá. To je zvláštní. No, každopádně stojíme zhruba někde tady. Tak. Výborně. Pokračujeme do třetího kola. Váhle pěkná roubenka. Celkově pěkná obec zatím. A kde pak tahle pěkná obec je? Kde můžou místní říct, že mají takhle pěknou obec? To se pokusíme zjistit během nejbližších minut. Respektive vy, když se podíváte Žďárské vrchy. Takže zase něco. Zase něco u Vysočiny. Možná přímo Vysočina. Abych to dokončil, tak vy, když se teď podíváte do popisku videa, tak tam budete mít uvedena všechna města a vesnice, ve kterých jsem byl. Takže 343 opět do Hlinska. Na to Hlinsko máme štěstí. Hlinsko je tady. A 343. To je tahle. 6 kil, nebo taky to může být tady ještě. Mimochodem, tohle je Vysočina. Kousek od ní je Dřevíkov. A tam jsem hledal v mapovém Bingu tu roubenku. Takže koukám, že se pohybujeme někde v blízkém okolí. Chlumětín, kdybych tady našel třeba. No jinak tady je Veselý kopec, to je poměrně známý skanzen. Ale to si nemyslím, že bychom byli přímo v něm. Šest kilometrů. Bude spíš někde tady. Chlumětín, že by to byly kameničky.
Odbočka na Chlumětín. To zakliknu sem, najdeme si na křižovatku. Tak a myslím si, že to budeme mít. Šup, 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 tak. No, spíš asi směrem sem. Už je moc možná, tak. Výborně. Tak jo, vzhůru do dalšího kola. Kozojedy. To je u Plzně, myslím teda. Asi se pletu, tak se omlouvám. No tenhle dům už zažil lepší časy evidentně. Ale já mám pocit, že kozojedy jsou u Plzně. Ale rozhodně to nebudu na mapě hledat, protože ta moje myšlenka může být mylná. Ostatně viděli jsme to, když jsem chtěl hledat Černovice na Třebíčsku, že bychom přejížděli hranici okresu. Ústecký Louny, aha. No, tak to jsem se trošku spletl. Přiznejme si na rovinu, že Louny jsou od Plzně relativně daleko. A to, tady je Středočeský kraj a Rakovník. Louny jsou tady, Rakovník je tady. Znamená, že já bych na téhle hranici měl objevit ty kozojedy. Louny, Rakovník, někde tady mezi nimi to bude. Kozojedy. Tak. Tady jsou kozojedy, já jsem se možná spletl, jestli úplně nejsou kozolupy. To je docela možné. Kozy tam jsou v obou případech, ale jedno jsou jedy a druhé lupy. Teďka, kterým směrem my jedeme? Já se zkusím vrátit do kozojed. Moment. Musím v podstatě, ale můžu se zorientovat už podle tohohle, protože já jedu do Ústeckého kraje, to znamená, já budu někde tady. Opouštím obec a jedu na sever, to znamená ze Středočeského kraje do Ústeckého. Což by mi pro zorientování mohlo lehce stačit. Tady by nalevo, když se teď budu vracet, tak pro mě nalevo bude nějaká malá odbočka, možná do nějakého zemědělského družstva nebo něčeho takového. Až tady vidím ty chmelnice, tak mě to taky mohlo trošku trknout, že budem třeba kousek od Žatce. Tak, kozojedy. A tohle by měla být ta odbočka do toho zemědělského družstva. Jsme zhruba uprostřed, takže tady. Jo. No a jdeme do posledního kola. Vzhůru. Zajímavá lidová architektura. Myslím si, že srdce každého fanouška architektury, hlavně té venkovské, zaplesalo, protože tohle je opravdu zajímavá stavba. Netroufnu si odhadovat, k čemu to sloužilo, jestli to byla nějaká zvonička, nebo jestli to mělo nějaké, nechci říkat praktické využití, jako kdyby zvonička neměla, jo, samozřejmě má,
ale myslel jsem třeba, jestli se v tom třeba něco skladovalo, nebo netuším. Ale myslím si, že určitě mi to někdo napíše do komentáře, alespoň úvahu, k čemu to mohlo sloužit. Stále žádná cedulka. Možná tady. By třeba mohly být hasiči. Dobrovolní, co? Kdyby šlo zvednout hlavu nahoru, to by... nejde to. Tak co se dá dělat? Smíříme se, ale pozor, tady bude nápis. Němčice. Němčice. Já znám Němčičky. Strakonicko. Budu předpokládat, že to je Strakonicko. Takže Němčičky, s Němčičkami to určitě nemá nic společného, protože jestli to je opravdu Strakonicko, tak Němčičky jsou na Moravě u Hustopečí. Ale Němčice. Budu předpokládat, že to bude Strakonicko, že jsem to četl dobře. A že tady ty Němčice najdu. Pokud je tady neuvidím, tak to zabalím a půjdeme se někam podívat. Půjdeme najít nějakou směrovku nebo něco takového. Možná už jsem je teď přejel, možná jsem je tam měl, ale já jsem je prostě neviděl. Ono taky je možné, že tady, ale vypadá to jako Strakonicko. No nic. To bychom tady byli do soudného dne. A zkusíme najít nějakou ceduli, která nám řekne něco přesnějšího. Opouštíme Němčice. A doufejme, že tady někde, když jak je to tady zvlněné, to by na to Strakonicko docela sedělo. A dokonce si myslím, že by, no, chtěl jsem říct, že to bude spíš jako k jihu, k Šumavě, ale ono u těch Strakonic je to takové zvlněné různými směry. Střídka. Tak střídka. Přejdíme přes nějaký malý potůček, ale to si myslím, že nemá smysl na mapě hledat. Moment. Strakonice. Bych se vydal víc na jich, ale už jsme moc daleko. Střídka. Němčice. Takže nakonec opravdu bylo dobrým tahem přesunout se na jih od Strakonic.
věřit tomu prvnímu úsudku. Takhle já tady teda... Že by pomohlo to, co vždycky, posunout se v mapě. Já jsem tady prostě uvízl teď. A se můžu rozhlížet. Hýbání s mapou mi evidentně nepomůže. Už mě to posunulo dál. Teď jsme tady nad potůčkem. Co to je? Němčický potok. A můžeme hádat. Jsme tam? Odchylka teda 20 metrů. Ale pořád nám to dalo plný počet. Takže, dámy a pánové, já bych vám chtěl ještě jednou moc poděkovat za to, tady je krásně vidět, tak jsme měli ty dvě hry blízko Hlinska. Chtěl bych vám moc poděkovat za to, že jste se dívali. Doufám, že se vám video líbilo. Já mám obrovskou radost z toho, že se kdetosakra.cz opět rozjelo. Určitě budu tenhle web využívat zase, častěji, protože tahle pauza byla vynucená. Ale určitě budeme hrát i GeoGuessr, aby jsme využili té mé pro verze placené, aby ty peníze, lidově řečeno, nevyletěly oknem z Bůh darma. Takže jo, já mám ještě jednou moc velkou radost, že se tenhle web rozjel a budu se s vámi zase těšit někdy příště. Mějte se hezky a ahoj.